Mezinárodní veletrh Urbis Smart City Fair přivedl na brněnské výstaviště tisíce odborníků na chytrá města z mnoha světových metropolí. Na konferencích vystoupilo přes 160 špičkových odborníků. Tento interaktivní veletrh se stal unikátní přehlídkou nabídky těch nejlepších produktů a řešení, které je možné v chytrých městech využít. Na takovém veletrhu proto nemohli chybět ti, kteří mají pro obyvatele měst a obcí skvělá řešení. Právě mezi tyto firmy patří společnost Elvy, kterou vám chceme představit. Její stánek jsme mohli najít na hlavní třídě pavilonu G1. Elvy je rodinná firma založená třemi kolegy, inženýrem Jaroslavem Holcem, inženýrem Josefem Kudlou a Kalem Tušicem již v roce 1993. Navazuje na úspěšnou historii strojíren Wiesner a transporta Chrudim. Firma se zabývá kompletními návrhy a montáží osobních i nákladních výtahů a podobných zařízení. Její specialitou jsou výtahy s individuálním řešením, například ve starších domech či na jiných komplikovaných místech, jakými může být přehradní hráz či svah s různým sklonem. Na veletrh zařízení pro chytrá města přivezla společnost Elvy opravdu chytré řešení problematiky parkování pomocí chytrých autovýtahů nebo levnějších autoplošin. Výtahy Elvy je možné vyrobit do různých velikostí šachet a umožňují bezproblémové parkování ve vícepodlažních garážích i méně zručným řidičům. Tyto autovýtahy se vyznačují jednoduchou intuitivní obsluhou. Po naprogramování výtah sám dle rozpoznané poznávací značky či jiného kódu zaveze auto do správného patra, kde je jeho vyhrazené stání či volné místo. Složité manévrování s autem v menších garážích usnadní bezkontaktní autotočny Elvy. Oslovte firmu Elvy a její odborníci vymyslí řešení vhodné pro vaše parkování. Vyprojektují varianty, vyrobí všechny součásti, provedou montáž a uvedou autovýtah či autoplošinu do trvalého provozu. Součástí dodávky může být i světelná signalizace a řada dalších doplňků. Řešení parkování autovýtahy či autoplošinami společnosti Elvy je vhodné pro menší i větší garáže s několika nebo i desítkami vozů. Samozřejmostí komplexní dodávky je pravidelný a rychlý servis. Gratulujeme společnosti Elvy k úspěšné prezentaci na veletrhu a přejeme řadu dalších obchodních úspěchů.